Doklady pro souhrnné hlášení. Jsme česká firma a plátce DPH, který poskytne konzultační služby plátci DPH na Slovensku. Ukážeme si, jak vystavit fakturu, aby splňovala všechny náležitosti a vstoupila do souhrnného hlášení. V agendě vydané faktury založíme nový doklad, v cizí měně na částku 260 € pro slovenskou firmu Zdeno Baláš IČO 786 2567 za konzultační služby. V poli členění DPH klikneme na tlačítko s tečkami a vyhledáme zkratku US REC EU. V poli kód souhrnného hlášení zadáme číslo 3 a zkontrolujeme, zda je označena volba Nabízet. Členění DPH vložíme do dokladu a uložíme.